té době to je zajímavé, že v té době v Poděbradech já, pokud má moje vzpomínky sahají, tak nám se snažilo mnoho rodin pomoct. Bylo velmi těžké takovou rodinu vícečlenou třeba zásobovat potravinami. Díky tomu, že ta naše hospodyně, kterou nejdřív poslali na práci do Německa, pak když se vrátila, tak pracovala na statku u statkáře u Poděbrad a díky jemu nás zásobovala, chodila, pomáhala i jiné rodiny v sousedství. Já si nevzpomínám, to mnohem horší bylo období 50. let. To je zajímavé, že v té době ještě morálka pravděpodobně českého národa byla poněkud jiná, prvorepubliková, než morálka potom, která postupně, když byly tato společnost decimovaná víceméně a mnohem víc na ní působil strach, tak se distancovala.